Spojené státy americké. 4. červenec. Den nezávislosti. Jak a proč Den nezávislosti USA vznikl? Jaké jsou oslavné zvyky a tradice? A co víme o Deklaraci nezávislosti? Phantom Shamor uvádí. Čtvrtý červenec. Den nezávislosti. Den nezávislosti je federální svátek ve Spojených státech připomínající Deklaraci nezávislosti Spojených států, která byla schválena kontinentálním kongresem 4. července roku 1776. Deklarace, kterou Američané považují za svůj rodný list, byla podepsána 56 zástupci 13 kolonií, které se považují za zakládající státy USA. Třináct zakládajících států USA jsou Delaware, Pennsylvania, New Jersey, Georgia, Connecticut, Massachusetts, Maryland, Jižní Karolina, New Hampshire, Virginie, New York, Severní Karolina a Rhode Island. Mezi signatáři deklarace byli dva budoucí prezidenti kongresu, Thomas Jefferson a John Adams. Právě Thomas Jefferson je považován za hlavního autora deklarace. Vyjádřil v ní vytříbeným jazykem přesvědčení amerického národa žít v nezávislosti na Británii, které doplnil soupisem stížností proti britskému panovníkovi, aby tak obhájil nutnost odtržení amerických kolonií od mateřské země. Originál deklarace, která je sepsána na zvířecí kůži, je vystavena v Národním archivu Spojených států ve Washingtonu DC. Úryvek z Deklarace nezávislosti. Pokládáme za samozřejmé pravdy, že všichni lidé jsou stvořeni sobě rovni, že jsou obdařeni svým stvořitelem, určitými nezcizitelnými právy, že mezi tato práva náleží život, svoboda a sledování osobního štěstí. Že k zajištění těchto práv se ustavují mezi lidmi vlády, odvozující svoji oprávněnou moc ze souhlasu těch, jimž vládnou. Že kdykoliv počne být některá vláda těmto cílům na překážku, má lid právo ji změnit nebo zrušit a ustavit vládu novou, která by byla založena na takových zásadách a měla svoje pravomoci upraveny takovým způsobem, jak uzná lid za nejvhodnější pro zajištění své bezpečnosti a svého štěstí. Zajímavosti o Deklaraci nezávislosti. Deklarace nezávislosti byla přijata 12 z celkového počtu 13 původních amerických kolonií dne 4. července 1776, ale všichni delegáti ji schválili až 2. srpna 1776. Originál byl sepsán na pergamen, tedy zvířecí kůži speciálně ošetřenou citronem a nataženou tak, aby byla její životnost co nejdelší.
Další verze deklarace se tiskly na papír a předčítaly se nahlas na náměstích napříč koloniemi, aby se i obyvatelé, kteří neuměli číst, dozvěděli o plánovaném odtržení od Anglie. V levém dolním rohu deklarace nezávislosti se nachází otisk ruky, jehož původ ani okolnosti vzniku nejsou známy. Víme ale, že dokument byl krátce po sepsání často přemisťován a vystavován. Snaha vyčistit otisk a další nečistoty, které se do pergamenu za dobu existence dostaly, by mohla jeho křehkou strukturu nenávratně zničit. Deklarace nezávislosti je uložena v neprůstřelné vitríně, která obsahuje inertní argon a reguluje se v ní vlhkost tak, aby zůstal pergamen pružný. Dokument je přísně střežen. Oslavné zvyky a tradice na Den nezávislosti. Od roku 1941 se 4. červenec, tedy The 4th of July nebo July 4th, stal státním svátkem. Lidé mají volno a sláví svátek s přáteli. Chystají velké grilovací párty s množstvím různého jídla a pití. Pořádají pikniky a oslavné pochody, na ulicích jsou vyvěšeny vlajky a celá země jakoby se pro bujaré oslavy zastavila. Politici v tento den mluví o národní hrdosti, úspěšných činech a nešetří samochválou. Ve městech si Američané užívají mnoho koncertů, soutěží, baseballových zápasů a oslav historie i tradic USA. Všechny dekorace jsou laděny do státní trikolory. Červená, modrá, bílá. Večer je zakončen bohatými ohňostroji, které uvidíte na každém rohu. Pokud 4. červenec připadá na jiný den než víkend, oslavuje se pak Den nezávislosti USA i v tyto běžně volné dny. První týden v červenci bývá v Americe velmi turisticky vytížen. Jedná se totiž o zážitek, který Američané velmi silně prožívají. Konec.